Ahoj, dneska je 22. května a je to pro mě strašně výjimečný den. Slavíme rok výročí mýho blogu a já jsem strašně šťastná. Dneska je to pro mě jeden z nejkrásnějších dnů. A tímto videem bych vám prostě chtěla strašně moc poděkovat za vaši přízeň, podporu, prostřednictvím vašich komentářů, lajků na Facebooku, sdílení, vlastně čehokoliv, i vaší kritiky, všechno mě posouvá dál. Tento rok pro mě byl velmi důležitý, protože hodně se změnilo v mém životě. Našla jsem si věc, tím myslím blog, která mě neskutečně naplňuje. Je to vždycky to, co jsem chtěla dělat. Vždycky jsem chtěla dělat kreativní činnost a chtěla jsem prostě inspirovat lidi kolem mě. Chtěla jsem šířit pozitivní energii a chtěla jsem, protože mám tu možnost, že hodně cestuju, mám kolem sebe spoustu zajímavých lidí. A byla bych hrozně ráda, kdybyste mě zanechali vaše komentáře s vašimi názory, jak na vás ten rok zapůsobil. Co byste víc ocenili, jak outfitový posty, nebo o beauty, nebo ještě více videí byste chtěli točit. Vlastně cokoliv, co vás napadne, mi napište, protože já se z toho inspiruju. A vlastně ten blog jste vy, takže když mi napíšete vaše pocity, postřehy, tak pak se promítnou i v budoucnosti a bude ten blog vlastně pro vás a o vás a vlastně všechno dohromady. A ještě jednou bych vám chtěla opravdu poděkovat z celého mého srdce za vaši neustálou podporu a přízeň. Strašně si toho vážím a díky vám vlastně tenhle blog může fungovat a za to vám patří největší dík. Posílám vám velkou pusu a mám vás strašně moc ráda. Kiss, vaše Baruš.